Ahoj děti, na straně 25 jsme se již propočítali ke čtvrtému cvičení. Zadání tohoto cvičení si přečtete samostatně, já si prohlížím příklady, zkusím něco vypočítat. 10 minus 8, tak to je jednoduché. Máme 2. Aha, 20 minus 8, takže jednu desítku rozbiju, s tím mě zbydou dvě a jedna mi tam zbude, takže ne dvě, ale 12. 30 minus 8, 3 desítky, dvě mě zůstanou, jednu rozpustím, minus 8 rovná se 2, takže to bude 22. Je tomu tak? Je tomu tak? A ještě si to procvičíme. Tak, 20 minus 8. Ano, to víte, že je 12.

30 minus 9, 21. Tak, příprava skončena. Nyní se samostatně pustíte do toho cvičení. Tak, prosím, přerušte video. Výborně, úmyslně jsem vám nepřipomínal čtení zadání. Tak si ho ještě jednou přečteme. Počítej. Pohodě. Výsledky příkladů, které jsou větší než nula a zároveň menší než 20 vybarvy žlutě. Máte vybarveno žlutě? Tak to je dobře. Takže nejdříve ty výsledky. Já si to takhle zmenším. První sloupeček. 2, 12, 22. Druhý sloupeček. 3, 13, 23, třetí sloupeček, 6, 16, 26, kontrolujete, nebo jenom posloucháte. 7, 17, 27, čtvrtý sloupeček, 9, 19, 29, poslední pátý sloupeček. A teďka ta druhá část. Větší než 0. Takže si napíšu 0 a větší a zároveň menší než 20. Menší než 20. A tahle ta čísla jsou žlutá, jestli je to tam vidět. Tak, a která? Pak to jsou všechna ta zabarvená. A mají to správně? Ano, jsou větší jak 0 a menší. Jak 20. Takže takhle by to mělo být žlutě vybarveno i ve vašich sešitech. Máte to tak? Gratulace, výborně. Takže máme za sebou i tohleto náročnější odčítání.